aby se ujal slova a budeme hovořit na téma Nejasná zpráva o konci světa. Už se těším. Děkuji. Ten název je jenom pracovní a doufám, že v průběhu i mojí přednášky pochopíte, proč jsem tu prezentaci takhle nazval. Takže člověk je v podstatě živočišný druh, který má největší potenciál měnit svoje životní prostředí, to znamená svoje okolí. A to pozitivně, negativně. Já dneska budu hlavně mluvit o tom negativním našem vlivu a ten jsem v podstatě začal nějak vzniklovat v 50. letech minulého století, kdy začala obnova, kde v podstatě začala prudce narastat na sezonu třeba zdrojů. Už někdy v 70. letech se začalo mluvit o tom, že ekologické dluhu, to znamená, že začínáme nějak spotřebovat víc zdrojů, než naše planeta dokáže vyprodukovat. V dnešní době možná se zachytili zprávu, že ten ekologický dluh narostl tolik, že v podstatě někdy začátkem srpna jsme vyčerpali zdroje, které máme na tenhle rok a vlastně od toho srpna žijeme na ekologický dluh. V dnešní době je ten průměr asi 1,6 planety za lidstvo. To znamená, že potřebujeme v současné době 1,5 planety k tomu, aby jsme dokázali uspokojit potřeby lidstva při té spotřeby, které máme doteď. Rekordmani jsou Australané například. Kdybychom všichni měli spotřebu jako Australané, tak bychom potřebovali 5,5 planety na to, aby jsme vlastně uspokojili naši poptávku po zdroji. Pak samozřejmě je tady problém vyčerpávání těch přírodních zdrojů. V roce 1992 1600 vědců varovalo lidstvo, že se blíží nějaký střed přírody a světa lidí a že vlastně máme jenom několik desetiletí, než se dostaneme do stavu, kde vlastně ten náš ničivý vliv už prostě nebude vrátit. Že ta se směr bude takové, že prostě už to nemůžeme vzít zpět. Uplynulo několik let, takže se můžeme podívat na to, jak jsme si na to jako lidi vedli. V roce 1990 až 1997 vzrůstla naše spotřeba jako lidstva tolik, jak od počátku civilizace do roku 1950. Jo. Takže jenom za 7 let jsme prostě vzali stejnou spotřebu. Do konce 20. století jsme dokázali vykázat polovinu lesů, které máme na naší planetě, a neustále milion hektarů každého vyhlášení vymizí. Co se týče vymírání druhů, tak předpokládá se, že přirozená nějaká hodnota vymírání druhů na naše planetě je 1 až 10 druhů za rok. Jo. V současnosti jsme na hodnotě 1000 druhů za rok, to znamená 1000 druhů prostě živočichů vymře návratně na naší planetě každý rok. Co se týče dalších zdrojů, jo, tak od 50. let jsme do životního prostředí vyhodili víc jak 750 miliard tun toxického odpadu. A to znamená, že jsme ho nevyhodili někdo z vzduchu prázdna, ale prostě do vody, půdy a ovzduší, to znamená do toho, co dýcháme, jíme a pijeme. Jo. Takže jsme si vlastně otrávili naši planetu. Produkce od konce 80. let začala zrůstat produkce umělých organických látek, které jsou spojené s výskytem rakoviny, na 100 miliard tun, což je za pohled dvě generace 100-násobně nárůst. Přitom, když si vezmeme jenom Českou republiku, tak každý den v České republice zemře přibližně 70 lidí na rakovinu. Dalších přibližně 120 zemře na nemoci spojené s poruchou obilného systému, což je nejčastější příčinou úmrtí v České republice. To jsou různé zemné onemocnění, infarkt a podobně. Když se podíváme na statistiku světovou, tak když porovnám tzv. Vyspělý svět, to znamená západní Evropu a severní Ameriku, tak máme až 6-násobně větší výskyt rakoviny než tzv. Zaostalý rozvojový svět, to znamená Afrika, Jižní Amerika a střední Asie. Asi tady bude nějaký ten vztah mezi stylem života, který žijeme v západní civilizaci a civilizačními onemocněními. Když se vrátíme zpátky k těm zdrojům, tak v současné době se mluví hodně o vodě. Dneska více jak miliarda lidí nemá přístup k pitné vodě. Je však poklad, že roku 2025 to budou 2 miliardy a dvě třetiny lidstva budou žít v oblastech, kde je problém vůbec s vodou. Víte sami, že v České republice se taky mluví o problémy s vodou, jsou oblasti, kde je s tím výrazný problém. Jo. Přitom, když si vezmeme
například jenom automobilový průmysl, který je hodně důležitý pro některé státy, pro jejich ekonomiky, tak automobilový průmysl spotřebuje na výrobu jednoho auta přibližně 300 000 metrů krychlových vody. Přitom produkce automobilů celosvětová se blíží k 100 milionům ročně. Minulý rok, mám údaj z minulého roku, to bylo 27,5 milionů, takže je možná, že jsme to už překročili. Přitom, když jsme měli údaje před 10 lety, tak to bylo jenom 50 milionů, takže jsme za 10 let dvojnásobili produkce automobilů. Jenom v České republice, když se podíváme, tak ta produkce je víc jak 4 000 aut denně. Jo. A víme, co to prostě, jak jsme skvělí, že dokážeme produkovat to, jak to páhne ekonomiku, ale to, že vyčerpáme zdroje staré větší tempem, o tom už nikdo nemluví. Co se týče vody, tak v roce, ještě vody, tak v letech 1990 až 1990 stoupla spotřeba vody v Americe 10-násobně. Největším žlutem vody, nebo největším odvětvím, kde se spotřeba voda, je zemědělství. 70% všech vody, které máme na naší planetě, sladké teda, se spotřebuje v zemědělství. Přitom zemědělství je klíčové odvětví, které nám prostě zajišťuje jídlo, potraviny. To znamená, že hrozí, že snižující se množství vody, které jsme schopni do toho zemědělství napumpovat, tak se snižíme se schopnost produkovat potraviny. To znamená, hrozí to, že fakt ta poptávka po těch potravinách bude vyšší jako nabídka, kterou dokážeme poskytnout. Tyhle údaje jsou o to děsivější, že když se uvědomíme, že na naší planetě je jenom 3% vody, které máme, je voda sladká. Jo. A z toho ještě většina je uvezněna v ledovcích. To znamená, my máme pro naše hospodaření nějaké jenom 1% vody pitné, kterou můžeme na naší planetě nějak využívat. Můžu mít dotaz? Ano, určitě. V tom zemědělství se ta voda nezničí, protože v tom se zalejou rostliny a ona zůstane v přírodě. To není zničení vody, nebo její ztráta, nebo to je. No jasně, ale jenom, že je narušený koloběh vody, jo. Malý oběh vody, to znamená, voda, která vám prostě spadne, tak nepřiší, jo. Ono se to odvádí pryč. A prostě to množství, které potřebujete, neustále stoupá, nemůžete. Vy potřebujete kvalitní vodu, jo. My máme vodu například v mořích, 97% vody je mořská voda, jo. A jsou i techniky na odsolování například. Ale to je tak nákladné a ne každý může prostě čerpat vodu z mořského pobřeží z odsolovací linky. Kromě toho, těch odsolovací stanice vzniká prostě ten odpad, ta sůl, což je taky problém. Čili to není tak problém zemědělství, je potřeba meliorací nebo odvádění vody z krajiny, je to tak? Je to problém lidské společnosti, která neukáže hospodařit s vodou, jo. Protože ta krajina prostě on to vodu neudrží, jo. Ta půda. Takže asi to k vodě. Další strategickou surovinou, kterou máme, je ropa. Ropa v podstatě dneska pohání svět, můžeme říct, je na tom založena celá lidská společnost a můžeme mít názor na ropný zlom nebo výroz toho zahájeme vlastně toho vrcholu produkce ropy různý, jo. Ale fakt je ten, že ta poptávka v ropě neustále stoupá. Například Čína byla v roku 1992 vývozce ropy. Jo. V dnešní době dováží víc ropy, než dokáže vyprodukovat Saudská Arábie. Spojené státy americké ještě v roku 1985 dovážely asi 30% ropy. V roku 2003 už to bylo 50% a je předpoklad do roku 2020, že to bude 75% ropy, kterou bude dovážet. To znamená, ta poptávka neustále stoupá a prostě není zatím jasné, že když vykročí výrazně tu nabídku, kterou máme ještě, co pak uděláme. V podstatě dá se říct, že když nám bude ropa, nebude mít žádnou náhražku, jo, protože to není jenom nafta nebo benzín, to jsou postříky, zase zemědělství, závislé hrozně na ropě, pohonné hmoty, postříky, dneska nedokážete to pěstovat prakticky žádnou klíčovou potravinu. Takže když nám prostě dojde ropa, nebude mít žádnou náhradu, tak hrozí kolaps civilizace. Jedním z takových předpokladů, který by mohl nastat, je to, že poslední rovnovážný stav, nebo říkáme, možný poslední rovnovážný stav byl před masivním využíváním ropy. V té době mělo lidstvo asi 1,8 miliardy lidí. Jo. Za tu dobu, jak jsme začali masivně využívat ropu, tak populace stoupla na více jak 7 miliard. A v případě, že jsme toho ropu přišli, tak můžeme se dostat na stav, jak byl před tím začátkem využívání ropy, to znamená,
jednu miliardu plus, by jsme museli započítat dolik zničeného životního prostředí, který jsme za tu dobu způsobili. To znamená, když si uvědomíte, že by muselo umřít nebo prostě vymizet asi 6 miliard lidí, jo, aby jsme se dostali do nějakého vážného stavu s tou přírodou. Je to obrovské číslo a nevím, jestli si umíte představit, co by to obnášelo. Jo. Viděl jsem jednu studii, která počítala s postupným vymíráním lidského druhu v důsledku různých problémů i spojených s ropou. Tam se počítá, že přirozená míra úmrtí by se musela zvýšit o 100 milionů lidí ročně. To znamená to, co máme teď, co umírá teď, plus dalších 100 milionů. Možná se to nezdá moc, jo, ale pro porovnání například s druhou světovou válkou, tak v druhé světové válce se zvýšila přirozená míra úmrtí o 10 milionů lidí ročně. To znamená, že bychom museli umírat 10 násobně rychleji než v druhé světové válce. Samozřejmě tenhle scénář počítá s tím, že by se jednalo o postupné vymírání. Ta studie počítá s postupným vymíráním z hlediska toho, že máme tady lokální konflikty, nedostatek potravin, znečištěné životní prostředí a podobně, a je počítána na dobu víc jak 70 let. Kdyby samozřejmě došlo k nějakému masovému globálnímu konfliktu, jako například jaderná válka, tak by to bylo úplně jiné. Tak. Takže to byl jenom pár takových příkladů, jak máme problémy dneska jako lidská civilizace. A měli bychom nějak řešit, že? Kdybychom tohoto chtěli mluvit o všech problémech, tak jsme tady klidně týden. Podívejme se tedy na to, jak se tyto problémy v našem světě řešily. Nebo jak se do toho postili politici, kterým jsme svěřili to právo řídit naši společnost. Uvědomujeme takových pár příkladů, takových největších. V roce 1997 Kyotský protokol. Podepsalo 83 krajin, zúčastnilo se toho více jak 190 krajin s tím, že byl tam závazek znižení emisí oxidu uhličitého do vzduchu o nějakých 1,6%. Jinak na začátku v podstatě ale byla tato dohoda zneomocena tím, že největší znečistovatel, co jsou Spojené státy americké, sice podepsali tu dohodu, ale neratifikovali ji. Takže výsledkem je to, pak by nastoupili ještě další státy. Jo. Takže výsledkem je v podstatě to, že to množství emisí vzduchu se nezvýšilo. Aby došlo ještě k dalšího znehodnocení tyhle dohody, tak se myslelo něco jako emisní povolenky, kde vlastně úplně šli proti tomu, že jsme chtěli sdílet emise. Jo. To prostě, když se snižuje něco, protože víte, že je to problém, tak nemyslíte stropy a nemyslíte kupčení. Samozřejmě by to nebyl náš současný socioekonomický systém, aby se nesnažil na tom vydělat. Jo. Takže si myslím, že ty povolenky, takže když už máte nějaký limit, tak se ho budu snažit naplnit naplno, ne, že bych se snažil znižovat ty emise na minimum, jak to jen jde, ale využijte limit naplno a pokud to nestačí, tak si koupím povolenku od nějakého chudáka, který prostě dokáže vyprodukovat tolik emisí jako já. Takže v podstatě to nefungovalo, s tím povolenkem se určitě ještě dnes, jo, a je to v podstatě zdroj biznisu. Další dohoda. V roce 2002 podepsalo 192 štátů úmluvu o ekologické rozmanitosti. To byl nějaký závazek znížení ztrát biologické rozmanitosti, prostě vymírání druhů do roku 2010. V roce 2010 nicméně ale bylo konstatováno, že žádné zlepšení nedošlo a v podstatě všech 21 bodů, které bylo vytyčeno, nebylo globálně dosaženo. Takže zase nic. V poslední době se o tom hodně mluvilo, klimatická dohoda. V roce 2015 se podepsala, známější ale tím, že od ní odstoupila Amerika tenhle rok. Takže sice tak máme závazky, ale zase to vypadá, že nic z toho nebude. Takže otázka moje zní, proč politici nic nevyřešili, když tady prostě máme nějaké období, máme k tomu nástroje? Odpověď je jednoduchá, protože problémy, které máme, nejsou politické, ale jsou technické. Když onemocníte, taky nevoláte politika, aby vás se na vás přišel podívat, nebo když vám se porouchalo, to taky nepřijde politika, vám to spravil. Prostě ty problémy, které máme, jsou technické. Jak se rozhodují politici, nebo na základě čeho fungují? Prostě máme tady soubor zákonů, kterými jako se snaží řídit nějak společnost. To znamená, jako kdyby stačilo někomu něco nařídit a krnutě to bude fungovat. Jenomže ono to nefunguje, že? Jak vidíme. Problém je ten, že ty zákony jsou v podstatě vynucovací, to znamená, máte nějaké nařízení a když ho nedodržíte, tak vám hrozí sankce za to. Jenomže, jak má tohle motivovat někoho, kdo prostě funguje v dnešním systému na trhu, tržním hospodářství,
kde největší drtinou většinou případů rozhoduje cena, jo? A kde je ten výsledek okamžitý prakticky, jestli firma vyhraje zakázku nebo ne, v porovnání s tím, že možná hrozí nějaká sankce, kterou může a nemůže dostat. Otázkou je taky výše té sankce, protože často ty sankce jsou prostě ty úrovní, to pro tu firmu je výhodnější, prostě nedělá ty opatření na hodná životního prostředí, ale radši prostě postupí riziko ty sankce zaplatit a prostě ty technologie nezavést a znečistovat nadále. Takže když se na to takhle podíváme, tak možná vás napadne, že jestli jsou ty podnikatelé nebo ty firmy skutečně taková monstra, že jim nezáleží na tom, jak naše společnost funguje, nebo prostě jestli nežáleží na kvalitě, nebo na bezpečnosti, na životní prostředí nic, nebo prostě je odpověď jednodušší a snaží se jenom přežít v dnešním systému na tom trhu, kde vlastně bojují o ty zakázky. Já bych možná uvedl takový krátký příklad, jo, jak funguje naše společnost. Představ se si ostrov, na který umístíte 100 lidí. Jo. A na tom ostrově máte současné zdroje pro 1000 lidí a ty zdroje jsou trvalé udržitelné. To znamená, že mohli bychom je trvalé využívat jako 1000 lidí a nikdy by nám nedošli, jo, teoreticky by se mohli obnovovat. 10 lidí se ale rozhodne, že prostě mají právo nebo chtějí si zabrat 90% zdrojů. To znamená prostě nějakým machinacem nebo něčím, to je jedno. Se zeberou 90% zdrojů. Co myslíte, že udělá těch zbylých 90%? Neudělá to, že půjde a dají do držky, jo? Nebo prostě si rozdělí těch zbylých 10%. Udělají to, že se prostě začnou rvát těch zbylých 10%, jo? A ty, co ty zdroje zebrali, ty uplatitelé, tak se stanou nějakými novými bohy, jo? Kterým se zblíží a prostě snaha o to, aby každý zabral co největší množství zdrojů, se stane nějakým novým náboženstvím. Takže takhle přesně funguje naše společnost dneska. Jo. Každý se snaží zabrat co největší množství zdrojů pro sebe, vzhledem na těch druhých. Musíme se ale uvědomit to, že taky, že tohle náboženství, nebo se říká, že Bůh je nám tak silný, jak jsou ty jeho věřící, nebo kolik má věřící, nebo jak silně věří. Takže v podstatě, když chcete být obdivovaný, jo, nebo chcete být někdo obdivovaný, tak potřebuje někoho, kdo by ho obdivoval. Stejně tak věřící, nebo ten Bůh potřebuje ty věřící svoje. Problém ale v tom, že co když ty věřící prostě si myslí, že nic jiného než jejich víra neexistuje, nebo co v případě, že na síle té jejich víry je závislé to, jestli přežijí nebo ne. Takže v dnešní době je tradice vydělávat si na živobytí. To znamená, že člověk, který chodí do práce, vydělává a konzumuje, tak je pokladání za normální, normální platiče celé naší společnosti. Problém je ale ten, že dnešní systém, socioekonomický dominantní tržní kapitalismus, nepozná nic takového, jako je člověk, který nepracuje, ale nekonzumuje. Není tam vystavená žádná tato pojistka, jo, na to. Takže v podstatě člověk, který ztratí zaměstnání z důvodu strukturálního, protože nezaměstnanost je zabudována v kapitalismu, nebo v tržním kapitalismu jako strukturální, tak prostě nemá jinou možnost, jenom tu úlohu toho systému si přeřešit stát, který pomocí různé sociální politiky prostě to řeší tenhle případ. Samozřejmě společnost pohlíží na toho člověka, který prostě nemá placené zaměstnání a vlastně není žádný občan, takže vlastně je snaha toho člověka si co nejdříve nějaké zaměstnání pořídit, aby se zase zapojil do společnosti a vlastně stát se tím normálním členem. V podstatě v tomhle případě se jedná o vylučení ze společnosti a to doslova i z hlediska sociálního, jo? Protože člověk může cítit takový ten vnitřní stud, jo, a může cítit prostě ostrčený, opovrhovaný, takže to může vytvářet neuróze prostě pro další problémy. Takže tady máme ten systém, který vlastně běží dominantní množství lidí a vlastně tenhle systém, nebo ta naše víra, že to jinak nejde, vytvořila největší otrocký systém v dějinách, který tady máme. A udržujeme ho my naši víru. A v tomhle systému už nepotřebujete ani žalobce, ani soudce, nepotřebujete ani dozorce, protože to všechno si zajistíme sami. Tak my se vezme žalobci, soudci, dozorci. Prostě to se vyčlenuje, má problém. Takže, co s tím teda? Nebo jak by měla společnost fungovat? Si řeknete, jak jinak by měla společnost fungovat, kdo by měl řídit? Když ne politici. Důležité je si uvědomit, že vy se můžete rozhodovat prakticky na základě informací, které máte. Jo.
když nemáte informace o nějakých jiných možnostech, tak můžete tu jinou možnost ani zvažovat. Takže důležitost informace. Pro první jsou důležité informace o tom, v jakém jsme stavu, nebo v jakém se nachází stavu a jaké máme problémy. O tohle sice informace z toho oblasti je celkem dost, problém je ale, že se o nikdo dostatečně neinformuje, protože nejsou komerčně zajímavé. Nikoho už nezajímá dotační ochoření, nebo války, nebo znečištění životní prostředí, protože to stalo normálním, jo? Ale se to zase normální. Více lidí zajímá nějaká prostě dopravní nehoda nebo teroristický útok, protože to ještě šokuje. Ale to, že například vám řeknu, že dneska, tak jako každý jiný den, zemře 20 000 lidí od hladu, co taky oni s tím, že by mohli dělat, ne? Klasicky. Prostě už jsme se na to zvykli, na tyhle věci. Co se týče informací o tom, jakou jinou společnost bychom mohli mít, nebo jaké jsou možnosti, teda, když už ta společnost, kterou máme, prostě působí spíš pro ty lidem než pro lidi, tak ty informace je ještě méně. Samozřejmě to neznamená, že jiné možnosti existují, protože je tady jedna síla, která prostě je hodně starší než všechny náboženství, které se lidství umyslelo, nebo všechny pozy, které se lidství umyslelo, a to je příroda. Příroda nám v podstatě umožnila vzniknout, umožnila nám přežívat, ještě v dnešní době to díky té přírodě jsme, protože ještě to životní prostředí je takové, že ještě nám umožňuje existovat. Ale současně je to síla, s kterou vedeme už několik století nebo i déle válku. Jo. A ta válka je nezmyslná. Nezmyslná je hlavně z toho důvodu, že ať ten výsledek jakýkoliv, jo, tak není příznivý pro lidstvo. Jo. I když vyhrajeme, když prohrajeme, tak prostě znamená to zánik lidské civilizace. Takže naše snaha jako lidi pro přežití by měla být v tom, že bychom měli snažit se nastavit ten systém, který by byl souladný s přírodními zákony a měl by být trvalý udržitelný. To znamená, měli bychom vyčerpali nám tolik zdrojů, kolik nám prostě ta planeta dovolí. Jinak prostě vyhneme. A pokud jde o možnosti, jo, které máme, tak máme, dá se říct, po volbách, čerstvě po volbách, průběhu kterých nebo i před volbami vás přesvědčovali, že prostě musíte si vybrat ty nabídky, která tam je, protože na volba není. Jo. A dokonce, že by měla být povinnost jít volit. Nejít volit, ale taky volba. Protože zase vedu příklad. Jo. V poslední době populárně máslo, jenom takové. Jedete do obchodu a chcete si koupit máslo. Jo. Přijdete do obchodu, ale tam je jenom 5 nahrážek nějakých. A teď obchodník vás přesvědčuje, že prostě jiná volba není. Musíte si brát jednu z těch 5 nahrážek. Tak co uděláte? Můžete si brát nějakou jednu nahrážku a řekněte si, no, nemusí to být tak špatné, OK. Nebo můžete jít do obchodu, kde to máslo mají, nebo můžete si to máslo vyrobit sám, není to také těžké, že? Když ale prostě budete tomu obchodníku neustále nakupovat, proč by obchodník měl tu nabídku měnit, že? Prostě neustále ji dělal. Takže můžeme být prostě jinou společnost, kterou se proto musíme rozhodnout. Byl jsem minulý týden na semináři ohledně trendu v oblasti recyklace elektroodpadu. Bylo to zdarma, tak jsem říkal, proč ne, koukomu se. V podstatě to byla jenom prezentace několika firm z parkeci okolo jeho, co se dalo čekat, vzhledem k tomu, že to bylo zdarma. Nicméně jsem ale využil příležitost a zeptal se zástupce několika firm, když se to jmenuje trendy teda v oblasti recyklace, jestli je teda něco novýho. První přednáška byla, nebo prezentace byla, byl tam zástupce chemické společnosti, která využívá ropu, nebo je závislá v podstatě na ropě. Tak jsem se zeptal, jak vidí problematiku ropného vrcholu a jestli je nějaká vize, čím bychom nahrazovali ropu v případě, že ta poptávka po ropě výrazně překročí nabídku. Dostal jsem odpověď, že v podstatě trendem je přicházet na důležitelné obnovitelné energie, to znamená slunce, vítr a podobně. Jo. Ale že budu energie budoucnosti je elektřina a že v podstatě to nás nějak zachrání. Ale že ještě máme dostatečný množství času, takže není to tak aktuální. Tak mě napadlo, kolik času ještě máme, nebo kdo to dokáže vyčíslit, jo? Že ty zdroje, že ta ropa fakt dojde. A ropa přece není jenom o dopravě, že? Prostě ropa jsou plasty, ropa jsou podčíky pro zemědělství a podobně. No. Takže vidíte, že nějaká vize tady není, že bychom mohli to ropu nahradit tak masivně. Další prezentace byla recyklační firma ohledně recyklace zařízení. V podstatě bylo to taková technická přednáška, co můžeme za suroviny, jaké suroviny můžeme získat z recyklace a podobně. Já jsem se ale zeptal spíš
z principu, když teda, nebo si myslím, že naše schopnost recyklovat nějaký výrobek závisí zejména na tom, jak ten výrobek je navrhnutý. To znamená, když navrhnutý směrem nějaké recyklace, tak můžeme tím získat maximum. Teda jestli existuje nějaká spolupráce mezi těmi recyklačními firmami a výrobními firmami, aby prostě se podělili na tom návrhu a vlastně aby ten výrobek od začátku počítal s tím, že bude recyklován. Dostal jsem odpověď, že prostě ty výrobní firmy to nemají zájem a vůbec je problém získat z nich nějaké údaje. Když chcete recyklovat, jaké to jsem vůbec, co obsahuje, co můžete z toho recyklaci z toho výrobku získat. Takže nic takového zatím neprobíhá, jo. Takže směle produktem odpad dál. Byl tam i zástupce ministerstva životního prostředí, který v podstatě půl hodiny říkal jenom to, jak se snaží vydávat nějaké zákony a jak to ty firmy neplní, jo, jak to v podstatě moc nefunguje. Tak jsem se ho zeptal, teda, když ty zákony vydávají a ono to moc nefunguje, tak proč si myslí, že když vydá nějaký nový zákon, to fungovat bude, jo? A když teda to politice nedokáže vyřešit ty problémy, které máme, kdo by ten problém vyřešit měl, jo, na místo ní. Tak v podstatě jenom řekl něco víceméně něco k tomu, že ono to ale není až tak špatný, ono to nějak funguje, jo? Takže kdyby nebyly zákony žádné, tak v podstatě by ty firmy to neplnily a bylo by to ještě horší. To má asi pravdu, jo, ale co to udělat trošku jinak? A místo toho, aby jsme ty firmy prostě pokutovali za chování, nebo snažili se vymáhat, víme, že to vymáhací právo je prostě minimální, ty kontrolní regulace je minimum, tak co to udělat spíš motivačně? A ty firmy motivovat k tomu, aby to plně odměnili za to, jo? Nic takového dneska není. Pak tam byl představitel mobilního operátora, který v podstatě mluvil jenom o tom, nebo vlastně tam půl hodiny o tom, jak je důležitá recyklace. Že v České republice momentálně je asi 8 až 9 milionů mobilů, které se vůbec nepoužívají. A že bylo potřeba recyklovat, protože recykluje se jenom pár tisíc. OK, no. Jenomže tak jsem se zeptal tak, že jako recyklace je sice fajn, ale jako co nějaká spotřeba, jo? Protože můžeme sice mít 100% recyklaci, ale když bude exponenciálně narostat spotřeba, budeme nakoupat televize víc mobilů, tak nám ta recyklace moc nepomůže, protože tak vyčerpáme ty přírodní zdroje. Mimochodem, v dnešní době je v České republice 10,5 milionů SIM karet a každý rok se prodá skoro 3 miliony mobilů. Takže problém tady je. A ona mi odpověděla v podstatě to, že odpovědná spotřeba je důležitá, jenomže ty zakladníci prostě ty mobily chtějí, jo, takže je nakupují. A že v podstatě máme v současnosti tak rychlý technologický pokrok, že vlastně ty mobily tak rychle zastarávají, že oni si nemusí ty zakladníci nakupovat neustále nové. Tak já nevím, kolik lidí využije všechny ty funkce těch nových mobilů, jo, které jsou. A tak mi napadlo, že jestli jsme jako lidi tak blbí, že prostě dokážeme poslat na Mars do vesmíru sondu, která tam dokáže fungovat několik let, ale nedokážeme udělat mobil, který vydrží víc jako rok, jo. OK, no, tak si jo. Dokáže. Ano? Jenom vás upozorním na to, nevím, kdy to bylo, asi před 5 lety, no, před 10 lety, zakázali do cínu přidávat olovo. A když máte cín bez olova, tak ten spoj vám stárne, vydrží zhruba 5 let. Takže výrobky, které byly vyrobeny s olovem do té doby, vám vydrží v podstatě věčně. Ty, co jsou bez olova, vydrží 5 let. A bylo to děláno proto, aby to bylo jakoby více ekologické pro ty lidi. Protože olovo je jedovatý. Nijak v tom mobilu neškodí, to jsou nesmysly olovo. No, oni tvrdili, že ti, co to recyklují, takže je to olovo poškozuje, proto to zavedli, ale ten důvod byl pro to, aby ty elektronické výrobky vydržely. Ne, je to jasný, ale co řekne ten mobilní operátor na to, nebo odpoví. Takže ty všechny otázky byly výbavy. Proč jsem o tom ale mluvil? Protože když jsem šel na ten seminář a když se to jmenuje trendy v recyklaci, tak jsem chtěl vidět prostě nějaký pozitivní směr nebo něco, prostě, který se to vyvíjí, něco, co by vybočovalo z nějaké té škatulky, nebo z té kategorie, prostě, co se dneska děje. Jo? Všichni v podstatě jedou z jakých kolejí a nic nového nepřináší. Jo? Protože recyklační firma stejně jako ostatní obrázky, které potřebují odpady, čím víc, tím lépe. Takže proč by se něco snažila? Prostě potřebuji vydělávat, že? Mobilní operátor potřebuje, aby to lidi nakupovali mobily a jeho tarify, že a stejně tak ostatní. Takže jsem se v podstatě nic z toho nedočkal, to jsem víceméně moc ani nečekal, ale aspoň
nějaká ta informace se tam může dozvědět člověk. Takže od koho lepší ta změna? Tyhle společnosti rozhodně ne, protože oni byli sami proti sobě. Jo. V podstatě jsou to firmy, které podnikají v dnešním systému tržní kapitál rozvoju. Kdyby pro ně byla priorita něco jiného jako zisk, tak velmi rychle by prostě dopadly tak, že by zkrachovali, že aby nebyli. Takže ta změna musí být od někoho jiného. Jo. Ta změna musí být od nás prostě. Protože proč by měl ten výrobní podnik nebo ten obchodník něco měnit, když prostě stále je nabídka. Ty firmy prostě nebudou investovat do technologií nových, kde jsou potřeba obrovné investice na to, aby prostě se zavěděli do technologie, když potom není poptávka, jo. To byly sami proti sobě. Takže samozřejmě i tady je jedna energetická firma, jeden operátor a podobně. Je tady prostě několik, které spolu soupeří. A když jen zaváhá, tak druhý přebere jeho místo. To znamená, že měli bychom se zaměřit prostě fakt na nás, protože my jsme ti, kteří o tom rozhodují. A teď nemyslím ty volby, jo, které máme jenom za pár let, ty politické, ty nejsou důležité. Důležité jsou ty volby, které činíme každý den. Jo. Tím, že prostě používáte peníze a jak a kde, tak prostě obměňujete tenhle systém, měníte svět, protože ty právě hlasovací lístky tohoto systému jsou peníze. Tím prostě rozhodujete, jak na svět bude vypadat. Takže v podstatě je důležité něco chtít změnit, jo. Ale ne, prostě není potřeba bojovat za systémem, protože tím, že s ním bojujete, tak mu jenom dodáváte sílu k tomu, aby mohl odporovat. Jo. Co je potřeba udělat, je vymyslet systém nový, který udělá to, že prostě udržení ten současný zastaralý. To znamená, ten současný systém přestane jako nepotřebně existovat. A na závěr, protože máme času, bych měl pro vás každého z vás jsou větší otázky, které byste si měli položit, ale sami sobě. První otázka je, vyhovuje mi současný svět, nebo chci v ním žít? Pokud odpovíte navzdory tomu, co tady dneska zaznělo, že ano, tak musíte mít řešit, můžete žít tak, jak doteď, v pohodě. Když odpovíte ne, tak druhá otázka je, umím si představit svět, ve kterém bych chtěl žít? Pokud odpovíte ne, tak prostě další věc je studium. No. Znamená, měli byste zkusit si zjistit, jak jsou jiné možnosti. Když odpovíte ano, když si umíte představit ten svět, který chcete žít, tak třetí otázka, kterou jste si měli položit, je, co udělám já osobně pro to, abych v tom novém světě mohl žít. To je všechno. Děkuji za pozornost. Chce někdo se na něco zeptat? Ano, je Jaroslav. Děkuji. Četl jsem úvahu, bohužel ji nejsem schopen ozdrojovat, je už to dávno, že kdyby se země využívala efektivně, tak by nemuselo vymírat 100 milionů lidí ročně, ale naopak náš počet by mohl narůst až na 18 miliard na země kouli. Ano. Druhý poddotaz, to by se ovšem muselo uvažovat z pohledu celé společnosti a ne pár jednotlivců, protože největším problémem je voda. A pokud se pitná voda využívá na různé zvrhlosti a ne na pití, tak to by těch 18 miliard lidí být nemohlo. A jenom malá zmínka k té recyklaci, už to tu zaznělo, lépe než recyklovat je odstranit kurvíka, to je odborný pojem, to není zprostota, a zajistit, aby to opravdu dlouho fungovalo. A zajímavé je, že tohle by mohlo být efektivní i pro ty výrobce, protože těm jde samozřejmě jenom o zisk. To je všechno. Takže dá se s tím souhlasit, s tím dotazem? Děkuji. Odpověď, pokusím se odpovědět na všechny body. Jo. To se týče ty odlivnosti kapacity země, takže předpokládá se, že dnešní kapacita, že systému, který máme, je 9 miliard. Jenomže
teoretická kapacita, kdyby jsme snížili systém, samozřejmě využívat efektivně, je ne, nevím, kolik jste říkal, 18, ale jde až do bilionu. Jo. Ale to je v podstatě znamená změnu socioekonomických stavů úplně zásadní. Jo. Teď jste říkal efektivně žít, co to znamená efektivně žít? Jo. Já tady nemám asi prostor na to, abych mohl mluvit o tom, že jak by mohla naše ekonomika fungovat jinak, jo, naplně za jiných principech, ale v podstatě není pravda, jak někdo tvrdí, tržní kapitalismus prohlasuje, jo, to je ještě taková malthusiánská idea, že prostě není tady zdroj pro všechny, takže musíme jako jeden musí strádat a druhý prostě musí, můžou jako žít dvě z toho, jo. A že prostě musíme neustále bojovat o ty zdroje, protože je málo. To není, tak to není, jo, prostě vědecky dokázáme, že to tak není. Takže ne, jako je tady zdroj u toho, ale museli bychom změnit společnost. Co týče té rekreativace, tak samozřejmě ideálně by bylo uzavřený oběh výrobku, životní cyklus výrobku, to znamená prostě všechno, co vrátíte recyklace, v podstatě všechno, co by se použilo na výrobu toho výrobku, tak by, tak by pak posloužilo dále, jo. Nějak, ne, no možná na výrobu, tu výrobu stejného výrobku, ale na, prostě na materiálové využití. S tím, že samozřejmě zaměření na maximálně technickou efektivitu, tady je rozdíl, jo. Tržní efektivita, technická efektivita. Tržní efektivita je prostě důležitá z toho hlediska, když chcete prodat výrobky na trhu. Jo. Tam ta kvalita musí být jenom tak vysoká, aby bylo možné schopné prodat ten výrobek na trhu. A při tom tržní efektivita je něco jiného. A ta nám říká, že prostě ten výrobek musíme vyrobit maximálně efektivně, jak to jde. To znamená maximálně trvanlivě, to znamená, aby vydržel co nejdéle. Maximálně variabilní, to znamená všechno modulové systémy, kde vám stačí vyměnit jednu část toho systému, abyste musel nahrazovat celé a podobně. Jenom ty nejkvalitější materiály, to neznamená ty nejdražší materiály. Jo. Tady ale dovolím se s vámi nesouhlasit v tom, že by to podporoval obchod. Tady je právě problém v tom, a proto se zavedla ta kurvítka, jak jste řekl, že právě to podporuje obchod. Vy kdybyste udělal jeden výrobek, který vám vydrží na celý život a prodal byste ho, tak nemáte zisky, jo, už nemáte příjmy. Ale by se musel být tak drahý, aby pokryl prostě celý ten váš životní cyklus. Jo. Takže kvůli tomu se to dělá takhle, aby to vydržovalo, aby byly podporované okamžité nákupy, jo, protože ekonomika je tam založena prostě na cyklické spotřebě, opakovaných nákupech a stále víc a víc a víc, to je to HDP zázračné, která nám neustále roste. Jo. Tím, že nám roste HDP, spotřebujeme stále víc a víc ze zdrojů. Jo. Takže to, že nám roste HDP, bychom neměli slavit, naopak bychom měli smutnit, a říká si, jak jsme ještě prostě dospěli k tomu, že stále vyčerpáme ty výrobní zdroje. Snad se to odpověděl na dotazy. Nebo ještě máte? Než předám mikrofon Alexandru Savákovi, pošlete mi sem prosím nějak tu prezentaci. Já tam přišel si jednu citaci. Jo, já jsem se chtěl zeptat, co si myslíte o tom, o termojaderné fúzi. Perspektivní zdroj energie o jaderných elektrárnách a pak jaký aspekt do budoucnosti budou mít 3D tiskárny, kdy vlastně budete mít jedním přístrojem si moci vytisknout prostředky denní spotřeby. Děkuji. První otázka byla rychlá, nevím. Termojaderná fúze prostě není můj obor, nestudoval jsem to, nevím. No. Takže, ale obecně je zaměření prostě na obnovitelné zdroje. To znamená zdroje, které poškozují do té míry životní prostředí, aby to se prostě nestíhalo jako obnovovat. No. Co se týče jadrové elektrárny, tak asi to bude nevyhnutost ještě na několik let, protože my, než přijdeme na nějaké obnovitelné zdroje, nebo zdroje, které prostě můžeme jako slunce, vítr a tak, tak potřebujeme prostě do té doby něco ještě od energetickou poptávku lidstva. Nejze to prostě udělat, takže odsekneme to jo, a najednou a jdeme prostě jedním způsobem. A potřebujeme obrovské množství zdrojů, peněz, samozřejmě energie, aby jsme mohli na ten nový systém žít. Takže jo, ale osobně pokládám za nebezpečí, ne hodné k tomu, abychom prostě to nějak na to postavili naši budoucnost. Sice těch havarí nebylo moc, jo, ale když se ustane, tak prostě ty následky jsou hodně jako blbý, smrtelný. Takže nejsem zastáncem jadrové energie, ale uvědomuji si, že asi to bude potřeba. Jo. A to poslední otázka? 3D tiskárny. Jo, 3D tiskárny. 3D tiskárny,
Já nevím, kolik lidí ví, jak soutěž na hodnosti týdě tiskují. A například už je modní kolekce udělána pomocí štěstí tisku, jo, byla prohlídka. Je možné tisknout domy dneska, jo. Dokonce podstatná část raketového motoru byla zhotovená metodou štěstí tisku. Takže nějaká taková představa do budoucnosti je ta, že by například existoval nějaký, v případě oblečení, jo, vyberu si, nějaký dům textilu, jak dneska funguje obchod s tím, že dneska už máte v dnešní době zdarma stažitelné různé návrhy na štěstí tisku. To znamená, že si musíte stáhnout nějaký výrobek a pak to si to nechat vytisknout tam, kde mají tyto štěstí tiskárny. Takže například v případě toho oblečení můžete udělat to, že si stáhnete návrh, přizpůsobíte to na svou postavu a jdete do toho obchodu nebo to pašlete dálkově a tam už bude připraveno pro vás oblečení, no, ve vaší míře. Stejně tak samozřejmě i ostatní výrobky. No. Snaha je v podstatě o to, když nesmíste být globální, no, ekonomika se musela stát globální a vypředu tenhle systém. Snaha je o to, aby se prostě dělali lokální ekonomiky. No. To znamená, že snažit se vyrobit na tom místě maximum toho, co jde. No. S tím, že například budova, každá budova byla sebestačná, každá budova by klidně mohla mít pro ty základní potřeby, které tedy potřebují svoji vlastní třetí skládnu, prostě s těmi návody, které to dokážou vyrobit. No. Takže vidím to jako hodně, hodně dobrou možnost, jo, jak prostě fungovat a jak snížit ty zdroje, jo, protože nemusíte vyrábět masově to, co dělá současný systém. Můžete vyrábět přesně na zakázku pro každého člověka, přesně to, co potřebuje. Jo. Takže tady vidím tady velký potenciál a současně tady, které jsou v 3D tisku, nám dávají za pravdu, že prostě dokážeme fakt vyrábět už nejenom nějaké straničky z plastu nebo náhrady plastu, ale prostě dokážeme vyrábět fakt věci, které raketový motor nebo prostě oblečení nebo všechno. Já jenom chci říct jednu věc, já si myslím, že obnovitelné zdroje by nemělo být mantra a přesto nejde vlak. Já se domnívám osobně, že termojaderná fúze je budoucnost lidstva. Termojaderná fúze je ten proces, který probíhá ve vodíkové bombě. Problém v současné době je ten, že umíme dělat nekontrolovatelnou reakci, což je ta vodíková bomba, a zatím se nepodařilo udělat kontrolovanou reakci, respektive podařilo se udělat termojadernou fúzi, ale energie, která pro vyvolání té termojaderné fúze je nutná, je větší než energie, která se z té termojaderné fúze dostane. Ale ten poměr se pořád snižuje a během několika let bychom měli dosáhnout toho, že z termojaderné fúze získáme víc než více energie, než do ní pro její vznik je potřeba. A od tohoto okamžiku je v podstatě zásobování energií na světě vyřešeno na velmi dlouhou dobu dopředu, protože ta spotřeba materiálu je malá, že tam v podstatě vy rozbijete atom a z hmoty hmotu přetvoříte na energii. A já si myslím, že pokud uvažujeme o budoucnosti, měli bychom uvažovat v tomto směru, že samozřejmě snižování spotřeby je také důležité, snižování energetické náročnosti také, ale to, že narůstá počet obyvatel, to, že náš životní standard je stále více energeticky náročný, je fakt, se kterým je těžké bojovat. Můžu reagovat? Jo. To ještě položí. Ale jak se otázku odpadám, tak já jenom krátce teda. Já jsem Alexander Sláter, jak jsem dal přednost tady předřečníkovi a chtěl bych mu poděkovat, protože se mi to hodně líbí a vím, že jaderná fúze je budoucnost, ale je to taky pěkná dlouhou trať, podobně jako ty exekuce. Ale potom jsem chtěl ještě říct, nebo já vás nechám reagovat a pak bych si... Jo, když je to na dál, tak no, bych chtěl zareagovat jen. V podstatě já vám neodporuji, jak jsem říkal, nejsem odborný na energetiku a jsem otevřený všem možnostem, jo. Protože, jako, OK, myslíte si, že tohle je směr, vycházím z technologií, které v současnosti máme, jo, a které můžeme začít používat. Vyzývám každého, kdo má nějaký nápad na zlepšení společnosti, jdete, dělejte to, jo. Prostě věnujte se tomu, přijdete s tím a budete zachránce světa podstatě energetické, jo. Prostě, ale nemůže jeden člověk dělat všechno. Jo. Já se zajímám o nějakou jinou oblast, věnuji pozornost, takže klidně do toho jdete. Buď se to ukáže jako
hodné řešení, jo, ta správná cesta nebo ne, jo, ale to je vědecký přístup, jo, vědecký pohled na svět prostě. Neustále testovat, kritizovat, pochybovat a prostě pak z toho dostáváme nějaké dobré řešení. Tak Alex. A potom jsem chtěl ještě se vyjádřit k tomu, jak k té udržitelnosti. My nesmíme zapomenout na to, že záleží na tom zase, jaký zdroje používáme, informační. Já mám informaci, že už nyní, nebo už v konce před 5 lety, se na naší planetě vyprodukovalo tolik potravin, které by uživily dokonce 24 miliard lidí. Ale 60% se to vyhodí, pak se dočteme, že třetina, někde polovina. Ale víme dobře, že to je velký problém přesunu těch potravin, že ta produkce je velká a že opravdu jenom mluvím o tyhle ty části potravinové, takže pokud je o výživu, tak není problém. A to je tak na okraj. Pak jsem se chtěl vyjádřit k tomu, k té přednášce v tom smyslu, že mě tam chybělo ta vize, co teda podniknout. Jestliže považuji za nedůležitý jednou za 4 roky ty volby, tak potom musím mít nějakou jinou variantu. A jediná varianta by potom byla revoluce. Protože pokud by, když jsem chtěl běhu na dlouhou trať, pokud bychom mohli o nějakým přístupu každýho z nás sám za sebe, tak to potom je opravdu to běh na nekonečnou trať. Že? Takže takhle to řešení by asi nebylo zvlášť, když mluvíte o tom, jak je to naléhavé. Tak já si myslím, že chtěl bych se zastat ty politiky, aspoň do té míry, že i pokud chceme změnit ten systém, což souhlasím, potřeba je, tak bychom měli hledat toho partnera svého, koho na té politické scéně, anebo se do toho pustit sami, protože jiná varianta není, podle mě. Tak tohle to jsem chtěl povědět. Já vám odpovím. Kruška. Nejdříve asi krátkou reakce na tu otázku ohledně zemědělství nebo potravinové bezpečnosti. Je fakt, že dneska jsou odhady 60-20% potravin, že prostě se ztratí průběhu distribuce, takže s tím potravinami plýtváme, na druhé straně máme lidi, kteří umírají na to. To je fakt. Ale jsou tady i fakty, že například množství zemědělské půdy klesá, jo. Prostě nocha dostávají zničení. A teď jsem říkal o tom, že to množství vody, které potřebujeme, taky klesá, jo, nebo hodně vody v zemědělství. Ropa začíná prostě být problém. Jo, takže do budoucna ty klasické postupy, které máme v zemědělské, když je zachováme, tak hrozí nedostatek potravin, jo, výpadek potravin v zemědělství, když to teda ten počet bude lidé narůstat. Teď nemluvil jsem, že teď máme problém. Jo. Mám problém v tom, že dokážeme produkovat na produkci potravin a máme tady lidi, kteří umírají hladem. Jo. To je špatný. Ale jsou to ty problémy prostě v zemědělství. Možná se zachytili takové ty informace poslední doby, že některé plodiny už není možné dopěstovat bez chemie, to znamená bez postřiku proti škůdcům nebo tak. Teď se probíral Evropské unii přípravek na hubení plevele. Mluvilo se o tom, že obsahuje rakovinné tvorátky. Jsou studie, které říkají, že obsahují, pak jsou studie, které neobsahují. Nejčím měla být 10 letá ochrana, jaká ochrana luta, přechodná luta. Teď to zkratili na 5. To znamená, za těch 5 let bychom měli najít něco jiného, které by nám umožňovalo prostě nahradit ten přípravek, který podle některých asi rakovinotvorný. Ale ještě 5 let to můžeme moc používat. Jo. Problém je ale ten, že jsme se vstali do vlastní pasti, protože zemědělství je dneska založené na tom, že prostě bez těch podstříků to fakt pěstovat nejde, které máme. Jo. Samozřejmě netvrdím, že to bude do budoucna. Takže můžete si dneska v podstatě vybrat z toho, že buď teda ty výrobky použít nebudeme a ty rakovinotvorné látky do toho nenacpeme, ale pak ty výnosy budou rapidně nižší, nebo budeme to používat a hod bude ten riziko onemocnění rakovinou, takže hlad nebo rakovina, vyberte si. A tak to prostě funguje v ostatních oblastech, v ostatních plodinách. Svět je závislý prostě na několik málo plodinách. Více než 50% kalorického příjmu, který potřebuje svět, je zajistěn na rýži a pšenici, která se testuje prostě na poli, na obrovských polích pomocí mechanismů. Prostě to nejde změnit ze dne na den, tyhle postupy. Takže možnosti tady jsou, jak to změnit samozřejmě, ale musíme se na to zaměřit. Stejně jak energetická firma, která začne vám vyrábět nebo propagovat masivně nějakou udržitelnější technologie, protože po nich poptávka není, jo. Tak prostě nezačne do toho, nebude toho s tím rizikem, že prostě nebude mít zákazníky a ztratí jako ten trh.
tak stejně mám prostě toho na něj udělat zemědělství, jo. Tam je snaha pro ty produkovat potraviny, co nejvíc, aby mohli prodat, jo. Proto se jí hodně tvrdí to průběhu. A co týče těch druhé části, jo, toho řešení, to je takový komplexnější pohled. Dnešní přednášku jsem nazval dnes na pravou konci světa, jsem si zapůjčil od pana Jakubiska název, protože jsem vám chtěl sdělit ty informace jenom vlastně, co je špatně, jo. Protože můžeme udělat novou přednášku, já budu říkat principy zdrojové ekonomiky, nebo jak funguje jiná společnost, založená jejich principech, jo. Ale obávám se, že tady tenhle ten prostor moc na to nemáme. Ale společnost jde změnit se současnými technologiemi, víme jak na to, jo. Takže jo. A co se týče těch politiků, jo, tak si myslíte stále, že jako žijí tuhle společnost, ale v podstatě to tak není. Všimněte si retoriky před volbami nebo jak zvaní, oni prostě jenom říkají to, co chcete slyšet, jo. To si můžete pořídit diktafon, nahrát sebe a pustit to do smíčky, jo, když chcete to slyšet. Ale o to nejde, jo. Jde o to, že prostě my jim zvěříme ty naše pravomoci. Protože jsme dneska v době, kdy máme moderní komunikační technologie, nemohli udělat prostě rozhodovat jako společnost o něčem. Namísto toho, aby jsme použili nějaké zástupce a ty rozhodují za nás. Co nám v tom brání? Technologie na to máme, jenom je stačit využívat, jo. Jenomže prostě lidi se zvykli přinášet odpovědnost na jiných, jo. Takže my prostě přinášeme odpovědnost na jiného a pak mu nadáváme, že prostě nedělá to, co chceme, jo. Stejně tak, jak přinášeme odpovědnost naší, třeba z lidské ekologie na rozvojové krajiny, jo. Vyvezeme problémy do Číny, do Indie, jo, protože tam mají mírně prostě, jak to říct, jemnější, ty regulace z hlediska environmentálního, jo, tam ještě prostě dokáže vyrábět levně, protože mají v paži nějaké prostě opatření z hlediska životního prostředí a pak se divíme, že tam prostě se nedá dýchat, že potřebují kyslíkové masky, aby mohli vyjít venku a ještě jim říkáme, že tak, když jste si to prostě znečistil, tak se za to můžete, jo, my jsme tady v klidu, jo. A takhle prostě fungujeme, hodně problém někoho jiného, ať to řeší, jo, a ten problém nezmizí, takže naučme se rozhodovat sami o sobě, prostě přijde to odpovědnost. To znám například ví, co se děje s odpady, které vyhodíme do popelnice. Jo? Co obnáší ten proces, nebo když prostě jdeme na záchod a spáchneme. Co to obnáší prostě vůbec se s tím vypořádat? Co znamená vyprodukovat potraviny? Vyprodukovat potraviny neznamená to, že půjdu do supermarketu a musí z regálu něco, co tam je. Co byste udělali v případě, že by týden, dva nebo měsíce přijeli kamion do supermarketu? Nebo kdyby vám na pár dní odstavili vodu. To, co se děje teď, jo, a co někdo pokládá za největší problém, to znamená terorismus, migrační krize a podobné věci, a které vám někdo tvrdí, že to je největší problém v současné době, jo, tak to je jenom slabý odvar toho, co by se dělo v případě, že by se naplnilo toho, co jsem dneska mluvil, jo, tak katastrofické scénáře. Pak by se staly oblasti některé na světě, obyvatelnými, jo. A co myslíte, co ty lidi udělají, kde půjdou, kde ty zdroje ještě jsou, jo. Takže to je prostě problém, ale to není, migrace není problém, jako klíčovým problému, jo. Je to jenom následek. Musíme řešit ty příčiny, proč to vzniká, jo. A tím problémem je ten současný ekonomický systém. Takže ano, můžeme hledat o samou sobě, nebo dopočujeme k tomu politiky v podstatě. Ale asi nějakou dobu, jestli potřebovat budeme, protože společnost na to není připravená, aby všechno jiný způsob zprávy. Těch dotazů je strašně moc, takže je velice krátce, ale jednou větou. Jednou větou nesouhlasím, protože... A to máte právo. No samozřejmě, ale vy jste pořád neřekl to řešení. Já vidím, že, jak jsem řekl ty varianty, žádné jiné varianty nejsou. Protože dobře, i kdyby všichni tady z nás, jakože určitě ne, by úplně šli do sebe a dělali všechno nejlíp, jak můžou, jako ve smyslu ekologickým. I kdyby jsme to předali všem lidem, který známe, a i kdyby to bylo úplně taková fantasmagorická představa, utopická představa, že se to podaří rozvinout jako okolou hlavinou, tak stejně to nebude mít tenhle ten výsledek. Takže jediná varianta je skutečně ta politika. Protože my nemůžeme rozhodovat o tom, správně jste řekl, souhlasím s tou migrací, že budeme se rozhodovat podle migrace, budeme se rozhodovat podle eura, budeme se rozhodovat podle toho, jak to vypadá, jak je kdo chytrý. Ale my se máme rozhodovat právě podle těch věcí, takže my si to můžeme takhle říct. Můžeme se podle toho chovat a ne říkat, že na to jsou technologie, jsou na to technologie, ale někdo je musí podpořit ty technologie. Spíš se jim máš oblastky. Já mám odpověď. A záleží na tom, kolik času máme. Ta odpověď bude tak dlouhá. Času máme minimálně. Takže, jak jsem říkal, jo, my se rozhodujeme na základě toho, v podstatě, co známe. Jo.
Takže vy zvažujete možnosti, které znáte, zvažujete možnosti, které znám, a nikdo z nás nezná všechny možnosti. Jo. Ale v podstatě toho, že já jsem tady, posledně dá se říct, sám za sebe sice, ale reprezentuje trošku hnutí zajímavé. A to propaguje, nebo prostě nějak prezentuje ekonomiku založenou na prvních zákonech a zdrojích, to je název. A ta ekonomika stojí na nějakých principech, jo. Ty principy fakt nemůžu, protože bychom tady byli ještě dlouho, jo. Když se tady můžu zúkromnit, mám to tak říct. Nebo udělat ještě jednu přednášku, no. Takže, a víte, když trošku znáte hnutí a ty věci kolem toho, tak víte, že ta společnost funguje na základě nějakých principů. A jak jsem říkal, ta víra, peněz a podobně. Takže my jsme prostě nějak vychováni, narodíme se do nějakého systému, v tom jsme vychováni, máme nějaké hodnoty, která ta společnost dá, ta výchova, rodiče podobně. Jo. Takže podle toho žijeme. Jenomže to není jediný způsob, jak se dá žít, jo. Dá se žít prostě jinak. A když já vím, že prostě jsou možnosti, kterým tu společnost můžeme změnit, tak prostě se ty možnosti za nimi nějak představovat. Jo. A například člověk, jsou tady takové mýty, že, jo, že člověk je násilný a neustále musí bojovat a podobné věci, jo, a že tohle lidská povaha, tamto lidská povaha, lidská přirozenost, to jsou prostě všechno mýty, které byly vědecky vyvrácené. Jo. Prostě člověk je to, jak je vychován. Jo. To znamená, když vychováte člověka v prostředí, které bude nenásilné, když bude prostě podpora, ochraňujete prostě podobné věci, tak se tak bude chovat. Jo. Samozřejmě tyhle změny společnosti nastanou ze dne na den. Jo. Možná to bude trvat několik generací. Otázka samozřejmě, kolik máme času. Protože stále jdeme tím prostě stylem HDP, super, spotřeba super, jo. Stále nahoru, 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 ale do jaké doby. A přitom řešení je hodně jednoduché. Chcete zlikvidovat nějakou firmu, přestaňte mě nakupovat, jo. Největší problém se zkrachuje. Chcete jinou společnost, přestaňte podporovat ty, kteří představují tu společnost. Nás je prostě hodně, nás je 7 miliard. To si rozumíme, ale ano. Těch 7 miliard to neudělá potřeba. A proč si myslíte? Jak když diskutuju s lidma, jo, takovýhle věci, tak většina lidí v podstatě není proti takovýmhle věci, že jako vy se jich zeptáte, chcete chudobu, chcete válka a podobně. V tom jsme zajedno, že nechtějí. A v podstatě diskutujeme nějak ty představy a samozřejmě pak uzavřou to s tím, že no, já bych to chtěl, ale jiní by to nechtěli nebo neprosadili. Ale když se zeptám 10 lidí a 10 lidí mi řekne, že já bych to chtěl, ale jiný by to nechtěl, tak se moje otázka je, kdo jsou ty jiní? Kdo jsou ty lidi, kteří tomu brání? Jo? Jsme to my sami? Protože si to nechceme připustit bez hlavě. Změna nastává prostě u každého člověka samostatně. No? Jak když jsem přišel do hnutí, tak jsem si říkal, no, co já tam budu prospěšný, nevím, co budu dělat. Jo? Po roce, jak jsem tam byl, jsem se nemusel ptát, jsem věděl, co budu dělat. A dneska nepotřebuji nikoho, prostě dělám to, co mě baví, v čem mi přínos a prostě, a myslím si, že měním své okolí minimálně. A to může dělat každý z nás. Čas máme dost, já jsem zjistil, že čas máme dost, takže dostane se na vás. Každého hnízdo a potom budete vykonovat. S celou přednáškou souhlasím a líbilo se mě, nicméně s tím, co jste řekl naposledy, vůbec nesouhlasím a myslím si, že to je úplně nesmysl. Člověk z podstaty svoje vlastní jakoby, je člověk soutěží. Já, když jsem byl mladý, tak jsem měl prostě tornacítku nějakou, kterou jsem dostal od táty a snažil jsem se ji vyšperkovat tak, abych ji měl lepší než ten ostatní. Ta soutěživost těch lidech prostě je zakořeněná. Další věc je ta, že si myslím, že tato planeta je to věc, o které jste tady taky mluvili, že by dokázal oživit několik miliard nebo dokonce bilion lidí. Jo? To si taky nemyslím, že by to bylo úplně normální, protože ty lidi by něco spotřebovávali, tu zemědělskou produkci nějakou by minimálně potřebovali. A to zemědělskou produkci musíte zase někde produkovat, na nějakých polích a lánech a nevím co všechno, ale ten bilion lidí nebo těch 24 miliard nebo 18 miliard lidí musí zase někde bydlet. Takže jestliže to je prostě to setruče, jestliže postavený domy pro 18 milionů nebo miliard lidí, tak samozřejmě proto nemůže mít pole. Takže je to tyhle si vědecký takový hypotézy, z toho jsem vždycky úplně šílený, já už dneska vyslyším, že vědecky prokázáno nebo vědecky neprokázáno, tak se mě odpírá kudla v kapse. Jako tyhle věci to jsou prostě ten banda debilů, který
si hrajou na něco s nějakýma číslama, které prostě jsou absolutně nesmyslný a ani nepoužitelný. Jo? Tak to je jedna věc, která je to. Pak tady mám... Můžu odpovědět, abychom jako... Jo, dobře. ...se tam zamluvilo. Co se týče ty vnitřní kapacity země, jo, jak jste mluvil o tom, tak kolik myslíte, dneska máme 7 miliardy něco lidí, kolik myslíte, že potřebujeme plochy, aby se tam všechny lidi vešli? Já nevím, to asi budeme vidět na nějaké věci. Já to vím. Dneska, kdybyste vzali všechny lidi a začali na jednou zemi, tak vám stačí plocha rozlohu Texasu. Všichni lidi, kteří jsou momentálně na zemi, se vešli tyhle plochy. A co se týče ty potravinové zabezpečení, samozřejmě nemůžeme mít 20 miliard nebo kolik se systémem, který máme teď. Jenomže, zase nebude se vám líbit, jsou studie, jo. Máte ponorkovou nemoc? Nemám ponorkovou nemoc. Ne, znáte ponorkovou nemoc pojem? Ty lidi se prostě mezi sebou pozabíjeli. Ale to máš ten poklad, který se na ničem nezakládá, jo. Já si taky můžu myslet cokoliv, ale to ještě neznamená, že to je fakt. Teď to o to, že co se týče ty potravinové bezpečnosti, jo, tak neříkám, že by se to dalo v současným systému, v současným prostředky. Jo. Je studie, která hydroponie asi znáte, hydroponické farmy. Chajmanu je farma, která má 20 podlaží. To je největší zlo na světě, hydroponické farmy. To je bordel, který prostě takže je hydroponická farma, která dokáže uživit na jedné ploše, dokáže uživit 50 tisíc lidí, 50 tisíc jako populaci města. Samozřejmě bez masa strava, jo. Jenomže musíme si uvědomit, že tenhle svět, asi nebudu mluvit v prospěch veganů alebo vegetarián, ale prostě pak je ten, že tenhle svět není prostě stavěný na to, abychom tady měli 7 miliard masožravců. A možná za nějakou dobu, prostě otázka toho, jestli chcete na maso nebo ne, nebude otázka volby, ale bude ta nutnost. To znamená, ty propočty, že dokážeme uživit těch několik lidí, těch několik miliard, řekněme, nebo možná až milion, vychází z toho, že bychom namísto toho, že bychom pěstovali tím klasickým způsobem na té zemědělské půdě, namísto toho postavili ty hydroponické farmy, které by zajišťovaly tu poptávku po potravinách. Rozdíl mezi hydroponickým rajčetem vypěstovaným doma na zahrádce je rozdíl asi jako mezi nebem a dudama. Jasně, ale... Rajče vypěstovaný hydroponickým systémem je prostě kulatá červená hmota. Nic víc. Jak mám na to odpověď? Prostě bez této potraviny? Nebo produkty potraviny? Jestli vám to bude to opravdu. Já jsem zemědělství vyrůstal a dokonce se využívám zemědělství. Já jsem dokonce se vám to říct, to s těma pšenicemi. Já si pamatuju, když já jsem v 80. letech dělal zemědělství, vyučil jsem se zemědělství a dělal jsem zemědělství, tak ty klasy byly takovýhle. Nedávno jsem byla tady taková, protože jsem tady ze Všestaru, Hradce Králové, tady má nějaký Holanděn, tady skoupil veškerý pozemky v okolí a pěstuje různé plodiny, mrkev, cibuli, šestářská cibule, všeobecně známá. A pěstuje obilí a pěstuje různé plodiny a tam byl zemědělský den a byla tam ten zemědělský den, tam prezentovala nějaká chemická společnost, která právě dělá tyhle různé postřiky. Tak jsem se o to zajímal, co všechno oni jsou schopni tím tou chemii dokázat. Jako jak jste říkal, buď to si vyberete rakovinu, nebo si vyberete hladomor. Já když jsem se podíval na ty plodiny, tak já si pamatuju velice dobře, jak ty klasy vypadaly. Protože jsem jezdil v sezóně, jsem jezdil na kombajnu a ty klasy a ty výnosy byly třeba 5 až 6krát menší než dneska. Ty klasy to jsou prostě klasy jak paže, jo, co oni z toho dokážou udělat. Takže jako já si myslím, že to takový ty hydroponický sajrajty, chemický sajrajty, že to není cesta budoucnosti. Že to je cesta akorát do pekel. Klidně, je to váš názor. Já vám můžu být. Ještě jednou jsem chtěl říct, že jste říkal vlastně o té ropě. Byl jsem, je to asi 2 roky zpátky, v Bratislavě na občanském tribunále, kterého založili Slováci. A měli tam pozvanýho, taková podobná konference, měli tam pozvanýho nějakého Maďara. Celý tu jeho přednášku přednášeli. Překládali, pardon. A ten člověk mluvil o ropě. Mluvil o ropě jako o obnovitelném zdroji,
dokonce tam k tomu měl nějaký grafy, v podstatě v nějaký studie, dokonce to tam podkládal i nějakýma číslama a jak vy říkáte, že ropa se dá vyčerpat, on zase tvrdil, že čerpá, že ropa je v podstatě samo sobě obnovitelná a že se vyčerpat nedá. Taký názor. Takže jsou už tady máme zase dva názory proti sobě. Člověka, který tady přednáší na mezinárodní úrovni a proti zase něco jiného než je proti tebi. Asi, když na to půjdeme teď trošku hlubu, já samozřejmě ty své, říkáte, názory, mám podepšené tak informace. Ale asi se zhodneme na tom, že tady máme nějakou planetu omezenou. Tu planetu nemůžeme nafouknout. Na ty planety je nějaké množství zdrojů. To je jedno, jestli je tam tisíc tun nebo milion tun, to je jedno. A teď naše společnost založena na tom, že neustále prostě zvyšuje svůj spotřebu a neustále více vyčerpává. Říkal jsem vám o těch exportech počátek pro Ameriku a pro Čínu. No. Takže když stále budeme navyšovat svoji poptávku od ropy na planetě, která má omezený množství zdrojů a má omezený, prostě ona nemá nekonečné množství toho zdrojů, tak prostě v jedné chvíli to vyčerpáme. To je nutné. Jenomže ropa nemůže usouvat, že ropa je nějaký ekologický zdroj prostě. Žádné fosilné palivo prostě není udržitelné ekologické. Můžu tam Blaha, ne? Já bych ještě jenom k té hydroponii, tam záleží hodně na tom, jaká je použitá směs hnojící a podobně, to není totiž jenom o vodě, ale o té směsi. A záleží také na technologii, která je použita. Samozřejmě můžeme se bavit o hydroponii, která je používána v současném socioekonomickém systému, kde fungují jakési procesy, aby ta technologie byla zdehonestována. Stejně tak jako máme třeba ochranné známky, patenty a podobné záležitosti, které nám skrývají technologie, nebo máme tady různé procesy, já nevím, co jsme říkali, lobismus, nebo něco takového, kde se lobuje za to, aby něco vypadalo jako že neefektivní a neúspěšné. Naopak, já mám informaci, že ty hydroponické farmy mohou být velmi, velmi produktivní, velmi efektivní a dokáží nabídnout úplně stejné ovoce zeleninu jako běžné nechemické zemědělství. Omlouvám se, ještě krátká reakce. Já prostě, jak jsem říkal, já se hlavně snažím hledat nějaké řešení a v tom, co vím, že je. No. Takže když si myslíte, že nějaké řešení je lepší, tak já vám nikomu nebráním v tom, aby s tím řešením přišel a prostě udělal to. No. Prostě tady není o tom, že my jsme jako skupinky lidí, které prostě nějak spolu musí soupeřit nebo samostatně existovat. My jsme prostě jedna lidská rasa, jo, která prostě sdílí jeden dom a to je ta naše planeta. A o to si musíme nějak postarat. Jo. A teď kdokoliv přijde s nějakým řešením, které nám pomůže jako lidstvu, tak je prostě jenom vítat. To je jenom v současném systému, který je prostě navrhnutý na to, jo, aby podporoval to soutěžení a prostě utajování informací, protože z toho mám zisk a podobně, jo, tak ten nás tomu motivuje, ale v podstatě nikdo nic sám nevymyslel. Jo. Ty prostě vědomosti jsou sdělené lidstvu a když někdo jde soutěžit, tak stávil prostě na znalosti někoho jiného. A ještě jak jste mluvil o tom, že s tím dál, tak jste mi to lepší, no, krátká reakce, mluvám se, tak prostě to je dáno tím hodnotem, které vám vstupili. Když v dnešní době je to náboženství, mám to za ziskem, to je jenom přenesené to, že prostě je tady, jak to říct, nežitkou směku to, kdo má víc peněz a kdo má víc majetku. To znamená, vy jste vychováni k tomu, abyste prostě měli něco jiného, nebo něco lepšího, nebo něco většího, jako ten druhý. To je jenom prostě dáno výchovou, nic jiný. Pan Blaha. Tak, můj jméno je Stanislav Blaha. Jsem dělám server Outsider Media a píšu pro e-republiku. Já jenom, když půjdeme od vrchu, to znamená první věc, protože když jsme měli na vysoké škole politickou ekonomii a tyhle ty věci, tak tam bylo jasně řečený, co vlastně ten kapitalismus znamená. Kapitalismus znamená, že nebo ten základní rozpor, který tam je, je tam rozpor mezi tou volnou soutěží, to znamená ta soutěživost těch podnikatelů, těch subjektů na trhu, která ale ve skutečnosti vede k koncentraci majetku, protože jsou tím úspěšnější na tom trhu a tím méně úspěšní. No a koncentrace majetku, která dneska třeba funguje tím způsobem, že minulý týden jsem četl, že tři nejbohatší Američani, a podle mě to nebyli tři nejbohatší Američani, protože ty skutečně bohatí ani v těch statistikách se nevyskytují,
Takže mají vlastně větší majetek než půlka těch nejchudších Američanů. Takže teď si uvědomíme, my se tady bavíme o tom, že chceme nějak jako měnit tu společnost a ona se nám vlastně samovolně mění k něčemu úplně jinému. Prostě ten proces se zrychluje a jednoho krásného dne zjistíme, že vlastně celá tahle planeta patří jednomu člověku nebo jedné rodině nebo jedné firmě. A to bude ta změna toho systému. My se tady můžeme bavit, o čem chceme, ale ta změna toho systému, pokud bude pokračovat ty trendy, které jsou, tak ta změna toho systému dojde k tomu, že nějaký celosvětový Babiš, nebo nazvěme ho, jak chceme, protože Babiš taky není nejbohatší oligarcha, to jenom na něj tady teď jako nakydali, jo. Ale prostě bude tady jeden člověk, kterým bude patřit celá planeta. A ty ostatní nebudou mít nic, budou jako vlastně otroci. A teď teda jak z toho ven, že jo, tak to jsou ty věci, a tady bych docela souhlasil, jsou věci první, my to určujeme tím, jak utrácíme peníze. Jestliže budeme nakupovat řetězcí, jestliže budeme nakupovat zboží od těch největších firm, no tak samozřejmě jim tím dáváme peníze, dáváme jim tím větší moc, a pak už je v podstatě jedno, jak v těch volbách hlasujeme. Protože ty politici jsou jenom stafáž, jsou to jenom lidi, kteří hrajou to loutkový divadlo a ty za ty šňůrky tahají ty lidi, kteří mají ty peníze. To je třeba tragédie dnešní sociální demokracie, to jsem někde psal, oni nemůžou, nebo vůbec levice, nemůžete mít současně hlasy od chudých lidí a peníze od bohatých sponzorů. To nejde. Musíte si vybrat. No a vybrali si, sociální si vybrali, chtěli peníze od bohatých sponzorů, jeli v té politice, a to není jenom čeští, ale prostě celosvětově, celoevropský, no a přišli o hlasy od chudých lidí. Proč by to dávali jim, když vidějí, že si stejně nereprezentují, ne to. Takže to je v té politice. A pak je tam ta třetí věc, a to taky souhlasím, ale tady na tom vlastně nejtěžší, a bude to trvat dlouho a já se obávám, jestli ten proces nebude trvat díl než ten proces koncentrace toho kapitálu. A to je to vnitřní, že my si musíme začít měnit svoje vlastní životy. Že vlastně, když se na to podíváte, v jaký jsme tragické situaci, tak jiná cesta v podstatě nevede. Začít měnit svůj vlastní život, svůj rodinu a tak dále. A to je to nejtěžší, protože jsme nějak vychovaní, máme nějaký spotřebitelský návyky, chceme mít ty iPhony, chceme jezdit v těch autech, ale teď si představte, že tohle chce miliarda Číňanů, miliarda Indů, tohle chtějí prostě všichni, a když by tohle všichni udělali, no tak to je průšvih. Ale průšvih je i ten, že vlastně jsou zase lidi těch pár, který vlastně celý kontinenty dneska. Dneska co dělají ty bohatý lidi? Skupujou tu půdu. Komu patří dneska skupujou půdu, dneska už se skupujou ty pralesy, jo, ty. A buď to teda se skupujou proto, aby se vykáceli dále, jo, tak to je ještě dobrý, anebo se skupujou proto, aby se vykáceli a zasázala se tam palmovina, že jo, protože a tím, že zase, že my to kupujeme ty výrobky z té palmy olejný, no tak pak jdeme na Borneo a zjistíme, že tam vlastně vypálili všechny pralesy. A jenom z toho důvodu, že to tam chtějí zasázet, že jo, my to tady spotřebujeme. No. Takže já se obávám teď, že to je strašně, že to je závod a že ta změna té psychiky těch jednotlivců a toho, jak my se chováme, jde strašně pomalu v porovnání s tou změnou té koncentrace toho kapitálu, která je celosvětová, a ty globalizace, takže se to strašně, strašně jako zrychluje. A možná jenom se popřemýšlet, co s tím. Taky nevím, nejsem úplně, ale jenom si tohle uvědomit. No. Tak jako, asi nikdo z nás neví, že co bude, že? Můžeme tady už pohádat, nebo trošku k tomu nasměrovat svoje chování. Jenom k tomu, jak jste říkal, ohledně to přelávání toho majetku, jo. Každý, kdo ví, jak funguje finanční systém, jo, současný, tak ví, že to prostě není nějaké spiknutí nebo něco, ale že to je prostě spekulární mechanismus, protože finanční systém je tak nastavený, jo.
Skoro, že tady nebyl páně, že reprezentoval toho centrální bankovnictví. Prostě ekonomický systém finančnictví je postavený na dluhu. A to prostě vyžaduje neustále další a další půjčky, to může mít inflace, zabudování a všechno. Takže to přelévání majetku jedný k druhým je úplně prostě normální věc z tohohle systému a bude nastávat do té doby, než se prostě ten systém nezmění. Jo. Takže si to jenom tohle, ale to byla samozřejmě přednáška zase samostatná ohledně toho finančního systému. Prostě. Není potřeba hledat za všem nějakou konspiraci nebo nějaké něco, prostě, že tam jsou nějaké lidi. My se to sami žijeme, jak jste říkal správně. Nakupujeme prostě, tady, my, já chci mít lepší auto než soused, nebo já chci prostě být stejný. A ty lidi, kteří právě ukazují to svoje vlastní, to ukázal, ty jsou obdívány, jak jsem říkal, tomu stroje, prostě nový vozil. Zpěváci, herci, prostě osobnosti, které mi říkají, že jsou osobnosti. Jo. Čím má víc, ty je pro nás větší modlo. Do té doby se tohle nezmění, jo. Řeknu, tenhle člověk není pro mě prostě vzor. Vzor je pro mě člověk, který prostě žije jak v souladu s vyšelností, prostě nakupuje to, co potřebuje, a možná to neznamená, že budeme spát ty jaskyni, jo. Ale o tom to není. Radek Chalupa. Já se jmenuji Radek Chalupa a rád bych spíš než dotazy doložil takové tři základní věci. Za prvé bych rád všem přítomným připomněl osobnost Josefa Vavrouška, našeho prvního ještě federálního ministra životního prostředí, který byl při organizaci asi první největší mezinárodní konference o životním prostředí v Rio de Janeiro, kde ten princip trvalé udržitelného života, trvalého udržitelného rozvoje v podstatě přejela celá mezinárodní veřejnost. A myslím si, že i tohleto nakonec i ty naše politické strany promítly si do těch svých programů, ale bohužel to nenaplňují a nedrží se toho. Takže to je první věc. Takže tam je jasné, že ta změna musí nastat z hlediska celé prostě planety globálně, a tak to bylo i zamýšleno. Josef Vavroušek byl autorem návrhu reformy na OSN, bohužel taky to málo lidí i našich zná, a je velká škoda, že se tady v tomhle směru nikdy nepokračilo. Tím říkám, že ta politika i na globální úrovni má smysl a bez ní prostě ta globální změna vůbec není možná. Čímž říkám tady kolegovi, že ta politika i na lokální úrovni má veliký význam, a to je ten druhý okruh témat, kdy si myslím, že už naši předkové vyštěli na základě jaksi těch podnětů, které jim dával mistr Jan Hus, změnit společnost, tak šli a založili město Tábor. Tohle pak zopakovali Židé už od začátku 20. století, když si koupili zapůjčené peníze do Rothschildu pozemky a založili v Izraeli kibuce, které už Tomáš Garrigue Masaryk navštívil po tom vzniku republiky a dával je za vzor. Vy si najdete na internetu, jak kibuce dneska dopadly, jaké mají různé politické složení a že už dávno nejsou to, co byly při svém vzniku, tak současně tam najdete, že stát Izrael by neexistoval, kdyby ty lidé z kibuců se nezapojili do obrany státu Izrael a nešli do politiky a nedělali, co dělají. Čili byli to vždycky ti nejobětavější, kteří vlastně žili a pomohli té společnosti, jak v těch kibucích, kde uskutečnili na poušti, vybudovali vesnice, udělali si tam skleníky, vybudovali zemědělství. Izraelští zemědělci vymysleli závlahy pod mokem, kapenkové využití vody, jsou nejdál v technologiích využívání vody, staví elektrárny, odsolují prostě vodu, jsou v podstatě vzorem v technologii využití vody pro celý svět. A mám pocit, že to taky až tak moc lidí neví ani u nás. Tím chci říct, že ten třetí téma je lokální rozvoj společnosti, v mých očích jasná decentralizace, prostě vše, co jde řešit na nejnižší úrovni, řešit na nejnižší úrovni, s čím se současně přispěje k deglobalizaci, tím se přispěje k zrušení unitárních států, mezi něž patří blbá Česká republika v tomhle směru, a to je budoucnost, jak tohle změnit. To znamená, že aby ale to mohlo fungovat rozhodování na lokální úrovni, tak to je v podstatě princip, kde se dá uplatit přímá demokracie úplně přímo. Tam ti lidi skutečně se sejdou a rozhodují přímo. A tam se naučí té přímé demokracii. A ta se pak musí promítnout do těch vyšších struktur. A potom tady k tomu bude můj kolega mít vlastně určitě proslov v rámci návrhu občanské ústavy, kde se snaží vlastně ty principy přímé demokracie maximální míře uplatnit.
cestou jsem sem rozmlouval s Patrikem Doležalem o tom, jak to začalo ve Švýcarsku, kdy on vám určitě doplní, že tam přímo demokracii založili na půdě, kde nikdo na to nebyl připraven a od začátku jim to začalo fungovat. Takže když někdo říká, že my nemůžeme rozhodovat a být svéprávně rozhodovat v referendech jak Švýcaři, tak to není pravda a všichni ti, kteří na to říkají, lžou. A toto si myslím, že je cesta i ke změně toho, o čem jste mluvil, protože zdroje, které, o kterých se mluvilo, že dojde uhlí a ropa, to už se říkalo v Římské nějaké ty smlouvy, kde říkali, že se dojdou a nedošli. Změnily se technologie, ušetřilo se, zdroje pořád nějakým způsobem jsou, našel se břidličný plyn, našly se nové prostě možnosti, jak využívat zdroje, které tady jsou. S tím souvisí ta otázka termojaderné fúze. Dneska jeden z, nejdražších mezinárodních projektů, které mohou vyřešit problém s energií pro celé lidstvo na planetě, je tokamak. Tokamak vznikl jako vedlejší produkt při vývoji sovětské vodíkové bomby, při které byl Sacharov, akademik a vlastně vynálezce té bomby, který pak samozřejmě, jak víte, upadl do nemilosti, protože se z něho zdal nakonec disident. A byl to jeden ze spoluautorů současné ústavy Ruské federace, která byla mimo jiné přijata ve všelidovém hlasování. Tak to Rusko je veliký problém a jenom okrajově se zmíním v tom, že z hlediska ústavy, kterou dneska mají, tak si myslím, že mohou být právě vzorem pro celý ostatní svět, který jim to nechce uznat. V ruské ústavě se hlásí k tomu, že to je sociální stát a to je podle mého soudu zrovna jeden z momentů, který může vést k tomu, jak jinak přerozdělovat zdroje. A v závěru bych chtěl upozornit, že největší problém není problém s vodou, který může vyvolat tu obrovskou vlnu v řádu stovek milionů prostě uprchlíků z Afriky. Když se Sahara rozšíří na celou Afriku, tak jasné, že těch 300 milionů lidí musí odejít, že by tam jinak zemřel. Takže to nejsou žádní islámští teroristi a podobné blbosti, které má nás krmí SPD a Tomio Okamura. To nejsou hlavní problémy. Hlavní problémy jsou spojené s tím, že jsme nebyli zatím schopni pokročit k tomu, aby jsme se dopracovali přijetí zákona o všeobecném referendu, což doufám, že teď se snad konečně podaří. Jeden z těch návrhů právě zpracoval ten zmíněný tady zde přítomný Patrik Doležal, to je velice dobře udělaný návrh, a zpracoval vlastně v rámci této skupiny, kterou tady organizuje Jirka Weber. Takže já si myslím, že vlastně celá ta problematika i dalšího rozvoje bude stát nikoliv na politici, ale vždycky na takových lidech, jak jste vy, co jste se tady sešli kolem tohoto stolu, kteří v podstatě nezištně dají ve prospěch toho celku svou práci a své nadšení a svůj elán a znalosti pro to, aby vlastně mohli potom těm ostatním říct, kudy by ta cesta mohla vést. Samozřejmě, že se tam nakonec musí rozhodnout každý sám. Já si myslím, že je potřeba návratu k tradiční vícegenerační rodině, návratu v podstatě na venkov, návratu k nějakému samopěstitelství, jak odjakživa vždycky bylo. Babička se musí starat o vnoučky, nemůžeme budovat nějaké šílené jesle a rozmnožovat mateřské školky. A jeden z členů rodiny, obvykle otec, musí být schopný, jak za císaře Františka Josefa, uživit prostě celou rodinu, aby vlastně ta rodina mohla skutečně se vzdělávat a plnit tu svou společenskou funkci. Jestliže se nevrátíme tady k těmto tradičním hodnotám, tak potom skutečně to nebude otázka, že nám dojdou zdroje, ale bude to otázka, že vlastně dojde k celkové devalvaci společnosti jako takové a k zániku toho, co tady máme. Děkuji za pozornost. Vážení, já se jmenuji Ota Dračka, jsem z Dračínská a teď tady bych vám chtěl dát něco pozitivního. Na Děčínsku je oblast, která se zase říká Benešovsko, a na tom Benešovsku jsou Merboltice. Malá vesnička, protáhnutá, je známa tím, že se tam každoročně dělají otevřené dny postávkových domů. A já bych vám doporučil, abyste se tam měli někdy podívat. Většina těch postávkových domů je totiž v majetku mladých lidí,
kteří vysloveně se odstěhovali z Prahy a chtěli žít jinak, než jak žili. Žijí takovým způsobem, jak se tam dříve žilo. Třeba minulý víkend se tam vysázel nový genofondový sad starých odrůd. A pracuje se tam v této věci tak, že oni se dokáží uživit sami. V tomto duchu vychovávají svoje malé děti. A těch dětí je tam požehnaně. Opravdu je vidět. Narazíte na děti, kam se podíváte. Ten společenský život, jaký tam je, tak tam není jediný týden, aby tam nebyla nějaká akce. Všechny akce jsou tam dělané dobrovolně, zdarma. Ty lidi prostě žijí kolektivně a je to něco úžasného a já do té vesnice nesmírně rád jezdím. Takže jenom taková malá ukázka, že někteří lidé to přestali hovořit a začali konat. Jo, tak pojď pro něj, ale už to je poslední. Já jsem Zakorál, mám dotaz tady na vás. Jste za začátku mluvil v té své přednášce vlastně o globálního pohledu, jak to vypadá s tím ekologickou prognózou. A tam asi obecně se dá říct, že jako technologické možnosti řešení všech těch problémů jsou a je to prostě jenom otázka té doby, než lidi dostanou rozum, aby začali uskutečňovat. A teď otázka, že do budoucnosti, co bude dřív, jestli dřív bude prostě ekologická katastrofa, ze které se lidi budou muset poučit, anebo jestli dostanou ten rozum všichni kolektivně dřív, no ale to asi nezjistíme tak brzo. No ale a ještě k tomu samozřejmě ty globální věci těžko můžeme tady ovlivňovat, jako velmi těžko. Ale nicméně tady asi mnozí pracujeme na tom, aby si mohli ovlivnit věci tak, jak se dějou v naší zemi. A tak se chci zeptat, jestli máte buď vy, nebo jestli pracujete třeba v nějaké širší skupině, jestli máte nějaký, řekněme, strategický plán pro Českou republiku, týkající se toho, co všechno by se tady dalo v té oblasti, řekněme, udržitelného rozvoje dělat. Tak se na tohle se chci zeptat. Můžu odpovědět za sebe. Já stejně jako tady kolega říkal, prostě snažím se dělat to nebudu říkat úplně sobě snažnost, ale jestli si vlastně potravy, snažím se to dělat pro kulturně, jo, tak starodruhy a podobné věci. Osobně zajímám se o produkci potravin, oblast produkci potravin, to znamená, jednak já osobně dělám ty, řeknu, budu říkat, že to prostě dále způsobí, jo, ale zajímám se dělat ty nové, jo, hydroponie a podobně, protože to, že lidi se vrací k půdě a začínají a chtějí tam dělat nějaké ty projekty, které souvisí s přírodou, to je sice fajn, no. Ale realita je taková, že máme tady biopotraviny, což je strach posledních let, samozřejmě jenom na tom systém zase vydělává, jo. Máme tady farmářské trhy, to všechno je moc hezké, ale tohle všechno uspokojí tak 1% možná poptávky potravin na celém světě, jo. Takže a nemyslím si, že teď prostě bude nasledovat trend, že tak jak před 200 lety, jo, když 80% lidí pracovalo v zemědělství, takže teď se vrátí 80% lidí do zemědělství. Jednak to ani není potřebné, jo, kvůli technologiám, které máme. Takže my potřebujeme ta svět nasytit nějak jinak. Jo. A to jsou ty globální technologie, například v dnešní době to je to globální zemědělství, které vlastně funguje tými velkými stroji, obrovskými plochami, posíky a podobně. Jo. Možná s tím ale, že vidíme ty problémy a můžeme prostě to změnit, nebo musíme to změnit, když prostě nechceme mít ty velké problémy. A co se týče toho nějakého plánu, jo, tak tyhle dotazy dostáváme často, ale tady dochází trošku k nepochopení toho, že čemu vlastně my jako hnutí sloužíme. Naším hlavním posláním je informovat. A jak jsem tady říkal, je to na každém z názvu. Hnutí ZGZ není prostě takový nějaký spolek lidí, který
pro vás uděláme lepší svět a vy pak přijdete a budete, jo, jak je ten svět krásný, jo. Tak to prostě nefunguje, jo. My k tomu nemáme mandát, prostě. My se musíme rozhodnout dostatečně množství lidí, tak nebudu říkat kolik, protože to nevím, jo. A musíme se prostě rozhodnout ty lidi a začít to mít. Kolega říkal, prostě lidi dělají malé kručky, ale hromadně prostě v tom globálí je to hodně, jo. A tady se už říkalo o tom, že prostě myslí globálně, ale jako nelokálně, jo. Budu myslet prostě na ten svět jako celek, jako náš domov pro celou lidskou rasu, ale budu konat lokálně. A například tím, že budu se pěstovat potraviny a inspirovat druhé k tomu, jo. Budu snižovat svou spotřebu, budu se snažit žít nějak jinak, jo. Některý to inspiruje, některý možná ne, některý budu prostě fungovat dále. Někdo se bude zajímat o energetiku, jo, protože on to zajímá, někdo nové technologie a podobně. Takže je tady scénář nějaký, nebo předpoklad, jak by se ta společnost mohla změnit, jo. Protože máme prostor, můžu říct. Už nemáme moc prostoru. Tak kolik? 5 minut? 5 minut. Dobrý. Tak, důležitý se uvědomí, jak ta společnost funguje v současné době, jo. Funguje na principu té cyklické spotřeby, jak jsem říkal, že prostě na sami musíme konzumovat víc a víc, to znamená mít víc peněz a víc zdrojů. Víme, že tohle je špatně, tak to prostě dále nejde. Jo. Takže musíme projít nějaký jiný systém. Ta změna se ale skutečně hned, to znamená, že do té doby, než budeme dělat ty opatření, jo, na tu změnu. To znamená, že musíme se hlavně, že chceme zavadit technologie, které nám pomůžou, jo, přicházet na ty jiné zdroje, jiné technologie a podobně. Tak do té doby prostě ta společnost nějak musí stále fungovat. Nejde prostě udělat to, že teď zhodíme systém, jo, a co dál, jo. To, jak jsem říkal, prostě teď tady někdo produkuje potraviny, někdo vám dodává teplo. A kdyby to padlo, kdo by to dělal, jo? Kdo by prostě nasítil těch 7 miliard lidí? Kdo by jim dal domov? Kdo by jim zaplatil energii? Prostě někdo to musí dělat. Takže můžeme prostě udělat to, že po nás potopá, zadíme systém. Takže my si to musíš nějakou dobu fungovat, ale musíme přicházet do toho. No a ten například, co se týče tím hlavním motorem je spotřeba, jo? Takže my začneme zjednovat spotřebu naši. Tím pádem se ta spotřeba musí změnit, jo? Protože začneme šachovat firmy, když nebudou mít odbyt, jo? Nebude pro koho vyrábět. Pak budeme mít víc lidí nezaměstnaných, stále se s tím musí nějak poprat, co s tím bude dělat, že? Ale stále musí fungovat minimálně ty klíčové odvětví, jako produkce potravin, energetika a podobně. No. Takže musíme nějak vykrývat ten příjem, který v té ekonomiku bude chybět, protože stále ještě ten přístup k zdrojům, tím, který pomocí kterým slučním ten přechod, tak na to jsou potřeba ještě peníze. No. Takže musíme vykrývat ten příjem do té ekonomiky, aby stále ještě nemohla fungovat. Takže například bude člověk doma. A jeden z diskutovaných v poslední době prostředku nebo nástrojů je základně nepodmíněný příjem, jo. Který je nejznámější v tím, že každému dáme 1000 euro nebo něco, bude se to nic nedělat. Jo. A o tom to vůbec není. Prostě problém je ten, že jak začne snižovat spotřebu, tak tím pádem v ekonomice bude výpadek, jo, příjmu. A ta ekonomika začne kolabovat. A aby nezačala kolabovat, tak musíte ten příjem nějak vyvážit. A současně s tím se musí zavádět technologie, které umožní ten přístup lidí k těm statkům. Když jsme se bavili o těch potravinách, jo. Dneska samozřejmě technologický vývoj je dopředu. Jo. Máme traktory, které orou sami pole a podobně. Ale když se podíváme na cenu potravin, ta se udržuje nízko, hodně. Kolik by staly potraviny, kdyby jsme odpočítali dotace a kdyby jsme započítali k tomu ještě úroveň byl poškození životního prostředí. To znamená, co stojí nás ty potraviny produkovat. Pak by máslo nestálo 60 korun, ale stálo by možná 200 nebo 600 korun. Jo? A co by ty lidi dělali, jo? Jak by žvali? Takže my prostě potřebujeme zachovat pro ty lidi aspoň ty základní potřeby, takže tím, jak by se odporovala ta spotřeba, současně by se trošku, řekněme, dotoval ten výpadek příjmu a postupně by některé služby mohly přicházet, řekněme, že by se mohli dávat lidem poskytovat zdarma, například ty potraviny. Jo. Naopak energie, doprava, to všechno by postupně přicházelo do nového systému. Jo. Samozřejmě pak by přišly do úplně nové ekonomiky, kde už v podstatě není potřeba peněz. Ale je to hodně komplexní téma, jo. Takže to jenom tak zkrátce, protože nemám čas, ale prostě ta změna je možná, musím se na to zaměřit. Prostě. Pan Cej, jako poslední otázka, ale poslední, jo, jako vlastně. Já už jenom velice krátce připomínku, protože navážu na Karla Hvízda, že říkáte, prostě planeta tady může žít 18 miliard nebo 30 miliard,
je všechno hezký, ale nikdo tady neřekl, že další věc je taky kvalita života. Jo, když si představíte, že Hradec bude mít 300 tisíc, Praha 3 miliony, tak tady bude mít někde nějaký oplocený lesík, kam potom se pojedeme teda podívat, jak vůbec vypadá les. Já myslím, že tahle planeta byla navržená někým, aby teda lidstvo ji osídlovalo, ale nezdevastovalo a úplně nezlikvidovalo. Jo. Takže my bychom měli žít v souladu s tou přírodou a ne ji totálně zničit, jen proto, aby jsme se pořád množili a množili. Že pak ten život postrádá kvalitu a myslím, že je důležitá kvalita a ne kvantita, to je vše. Já si souhlasím, že důležitá je kvalita, ale když si všimnete, začnu od konce, tak když si všimnete ty trendy, jo, tak čím vyšší kvalita života, tím vyšší porodnost, jo, v těch krajinách. Takže když někdo tvrdí, že když dáte lidem všechno, jo, když jim zajistíte všechny potřeby a vlastně nebudou muset nic dělat, zajímavý, jídlo, potraviny a podobně, tak se začnou nekontrolovaně množit, tak to vůbec tak není a máme to vyžené praxi. Další věc, máme tady prostě studie, které říkají, že můžeme momentálně s současnými zdroji, které máme, technologiemi, poskytnout všem lidem kvalitu života, která je dneska na úrovni vysvětšení třídy, jo. Všem. To znamená, samozřejmě nebude mít každý 10 baráků a 100 aut a podobně, jo, ale na to, aby mohl žít kvalitní život, aby musel strádat hladem, jo, aby měl prostě čistou vodu a podobně, to umíme dneska. Takže ano, kvalita života je důležitá a o to se právě snažíme. Ale to na stavě může být 20 miliard. A to nevíme, jo, protože nemůžete říct dneska s současným poznáním, že vlastně kapacita země je řekněme 100 milionů, nebo teda 100 miliard, nebo několik. Protože ta naše schopnosti se neustále vyvíjí, jo. Tady je něco takové, co se jmenuje efemeralizace, takže naše schopnost vyrábět stále víc a víc s nižším množstvím zdrojů a energie potřebné, jo. To znamená, že my dneska si neumíme představit, to si před 20 lety dokázal představit, že tady budete mít mobil, který bude výkonnější než počítač, no. Nebo prostě ty podobné věci. Takže my nevíme, co bude za 100, 200, 300 let, jo. Tady máme prostě androidy, které už dokážou samostatně teoreticky výkonnit, no. Které prostě dokážou vykonovat základní práce. Dost by si pomyslel, že ještě před pár lety, že to tak bude. A ten bude exponenciálně, jo. Když řeknu z hlediska vývoje, jo. Lidé trvalo 4000 let, než vynalezli kolo, jo. Pak několik stovek let, než vynalezli výpočtovou techniku, ale například mobilu, aby se dostali z toho stavy a zakladnilo teď, trvalo to jenom pár let, jo. A ono to prostě stále zrychluje. Akorát my to bereme jako samozřejmost, protože se tam narodíme, dnešní děti, když jim řeknete, že tady kluci, tady byl internet a mobil a podobně, tak si to možná nemůžeme představit, jo. Protože se do toho narodili. Takže jo, bereme to jako samozřejmost, ale máme obrovské možnosti a ani netušíme jaké. Díky, ještě mám zabírat, ale prosím, jednou myslou, takže jo. Děkuju, opravdu velmi stručně. Samozřejmě technologie rostou a tak dále, ale když bude počet lidí růst na všechny meze, tak to nemůže skončit jinak než katastrofou. Takže jakási káze porodnosti by měla být. Já nejsem proti nějakém opatření politickém a tak dále, ale pokud si lidi neuvědomí, že když jedni budou mít 1,2 dítěte na pár, což jsme my Češi, a jiní budou jich mít 10, 15, tak lidi 20, a když nebudou zatřežení do pracovního procesu, tak nebudou dělat nic jiného než ty děti. Tak to nemůže dobře dopadnout. To není žádný rasismus a nic takového. To jsou prostý kubecký počty. To je vše, co jsem chtěl říct. Děkuju. Já bych tímto poděkoval Janu Rybušovi, bylo to moc příjemný. Děkuji moc.